Na nástupišti druhém kolej 10. nastupujte do rychlíku číslo 1372 Ještěd společnosti České dráhy linky R14 ve směru Pardubice, Rosice nad Labem, Hradec Králové hlavní nádraží, Jaroměř, Dvůr Králové nad Labem, Stará Paka, Semily, Železný Brod, Malá Skála, Turnov, Rychnov u Jablonce nad Nisou a Liberec, pravidelný odjezd 9 hodin 3 minuty. Osobní vlak číslo 5333 do stanice Políčka je řazen na konci vlaku. Upozorňujeme cestující. Tento vlak ve stanici Pardubice, Rosice nad Labem, bude odchojen. Thank you.
Přesně tak, jak šumala, na celý pohled.
sedlo, tak jsem viděl, jak ten zkoušející mi kulí oči a ten dotyčný kotak. Pak ho vyvážili sanitkou, ale ten dostal takový krásný infarkt z toho. Jo. A přemotávní zkoušející, to je no, ale náměstí jako. Ale jak jako náměstí? Pustí semafor. Jo, to náhodou. Ježíka jedno, prajíš, nechci taky, pak se budeme vytvářit.
jsem to dost. Když se líbí, jako ten důvodek, já říkám, co jsem tak hotovo. Večer, když jsem to zase nebo na to, že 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 jsem to zase nebo